Ahoj, já jsem Onza, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát je to video úplně jiné, respektive nebude se týkat nějakého představování knih nebo filmů. Je to video, které vzniká po několika měsíčním přemýšlení, po mnohých debatách s různými lidmi, kterým tímto děkuju, že mi v tom rozhodnutí nějakým způsobem pomohli, poradili a nebo podpořili. A je to video, které tedy nějakým způsobem ozřejmí pokračování tohoto YouTubeového kanálu. Jama recenze, respektive prostě mé povídání o knihách a filmech rozhodně nekončí, ale po prostě určité době bylo jasné, že musí projít nějakou změnou, nějakou transformací tak, aby se to dalo zvládnout a tak, aby to mělo pořád ten stejný smysl a bylo to pořád stejně vlastně připravované a pečlivé. Jde totiž o to, možná už jste si toho všimli na jaře, že těch videí nebylo mnoho a je ten důvod je prostě naprosto jaksi jasný a zásadní čas, který můžu věnovat nějakým způsobem této tvorbě je omezený nějakým způsobem, protože prostě má škola je velmi náročná časově nejenom právě tím, že tam člověk musí být letos to ani ne, ale spíš to, co dělá právě potom člověk vedle, kdy to opravdu zasahuje nejenom do toho týdne, ale často i také do víkendů. To se samozřejmě promítne i na tom Jakým způsobem já můžu věnovat čas tady tomuto kanálu? Proto jsem se tedy, jak už jsem říkal, i přesto, že jsem se tomu v začátku trochu bránil, ale po různých prostě úvahách a debatách jsem dospěl k názoru, že část videí, část tohoto obsahu, na který jste zvyklí, tak by měl přejít na placenou platformu, která se jmenuje. Hero Hero. Ta motivace, proč se k tomuto kroku uchyluji, je relativně prostá, já vám ji vysvětlím potom dál v tomto videu a doufám, že tohle pochopíte, že vlastně budete jakýmsi způsobem mít porozumění pro to, proč to dělám. Ten důvod je takový, že já se snažím, což doufám, že je z těch videí vidět, dělat ty videa trochu jinak. Snažím se dělat hodně pečlivě ve smyslu, že prostě nečtu jenom anotace třeba u knížek, vlastně takhle jako na, na video, veřejně, že bych jenom ukázal, tohle zrovna vyšlo, tohle taky, je to o tom a je to o tom. Většinou se ta videa snažím dělat opravdu jako pečlivě, což znamená často načítat vlastně jiné zdroje, opravdu se brodit, brodit některými texty, obzář třeba video o babičce, pokud jste viděli, který má prostě několik desítek minut, tak se snaží být jako nějakým řekněme komplexním pojednáním samozřejmě také jenom do určité míry, ale velmi jako pečlivě připraveným videem, kdy prostě naprosto upřímně říkám, že to video zabere ta příprava klidně několik dní, protože samozřejmě nejde o to jenom, že přečtu knihu, ale například u té babičky nebo u Anny Kareniny prostě načítám ty texty, o kterých tam mluvím. Mluvím o těch prostě studiích Jana Mukařovského, pro tak si je prostě přečtu. Mluvil jsem třeba v souvislosti s Anou Kareninou o tom, co o tom napsal Tomáš Garik Masaryk, co o tom napsal Lenin a já si tyhle věci skutečně jako potom vyhledám, přečtu si je, nějakým způsobem je zpracuju, prostě nějakým způsobem je dávám dohromady, tak aby z toho mohlo vzniknout tohle ucelené video. A taková příprava je samozřejmě časově je velmi, velmi náročná, týká se to ale v podstatě všech videí, které se prostě snažím, aby měly nějakou tu, řekněme, kvalitu, hodnotu navíc, než prostě jenom, jak už jsem říkal, čtení anotací. A snažím se, aby to bylo tedy i v čem jaksi opravdu nové, Osvěžující a prostě nabízím, nebo snažím se nabízet tyhle třeba i jako různé pohledy na ty knihy. Já samozřejmě musím říct, že mě to natáčení velmi baví. Baví mě ty vaše reakce, baví mě to všechno, co se kolem toho vlastně jako potom vlastně vyskytuje, různé debaty a tak dále. To si strašně moc užívám. A právě proto bych nechtěl, abych to musel opustit úplně. Chtěl bych to udržet pořád vlastně na téhle, na téhle vysoké, řekněme, Nějaké, aspoň pro mě, co já si tomu prostě dávám, nějakou vysokou laťku, tak abych opravdu uh, potom ta videa neodbýval, nebo něco takového, jenom z toho důvodu, že prostě uh, je to na nějakým způsobem na vedlejší kolej. Protože mnozí si řeknou, uh, když to zavedli jiní booktubeři nebo booktuberky, tak jsem prostě četl ty vyjádření některých lidí, že uh, prostě my dostaneme knihy na recenzi a ještě bychom chtěli za ten obsah platit. Uh, tak já vlastně na to odpovím právě zase tím, že ano, knihu na recenzi dostanu, stejně jako třeba literární kritik v novinách nebo něco takového. Tu knihu si přečtu a vlastně to natočení videa je ještě potom nějakým způsobem uh, věc navíc, která opravdu stojí tu přípravu a tak dále, takže stejně jako kritik dostane v novinách zaplaceno, a teď nechci porovnávat tyto dva druhy té kritiky, ale dostane prostě za to zaplaceno, uh, nějakým způsobem nějaká práce je ohodnocena, tak nějaký jako řekněme i tímto způsobem si myslím, že ta cesta je prostě správná. Pokud v tom má být prostě vidět opravdu nějaká kvalita, což bych si strašně moc přál a doufám, že to tak právě je do této doby. Protože ta videa nejsou jenom er, samozřejmě tyhle knižní doporučení nebo něco takového, ale jsou to například také rozhovory, které stojí velké množství domlouvání, potom samozřejmě dojíždění a také to, že je vhodné samozřejmě hostu donést nějaký dárek, něco jako jako poděkování za tento rozhovor. A samozřejmě případné spoplatnění těchto videí, aspoň částečné, prostě samozřejmě, jak já vždycky říkám, člověk se z toho nestane bohatý. Kdybych chtěl být bohatý, tak studuju a dělám úplně něco jiného. Jsou to spíše takové symbolické částky. Ale jsou to symbolické částky, které člověka opravdu jako podpoří, pomůžou mu v tom prostě ten obsah nejen držet na té stejné úrovni, ale prostě ho i zlepšovat. Proto jsem se rozhodl, že část těchto videí přejde na placenou platformu Hero Hero. Kdy já vám teď řeknu, co je to Hero Hero, jak to přibližně funguje, a potom také vám řeknu, která videa tam budou, na co se tam můžete těšit, případně co zůstane i tady. Platforma Hero Hero je česká platforma, která právě umožňuje tvůrcům dostávat jakési příspěvky měsíční za, to, za tu svoji tvorbu. Takže to funguje tak, že vy se podobně jako třeba u jiných i třeba streamovacích služeb přihlásíte k odběru, zadáte kartu a každý měsíc se vám tam odejde částka tomu tvůrci, který potom samozřejmě z toho zaplatí jednak ještě poplatek Hero Hero, ale také prostě mu nějaký malý poplatek a část toho si tedy nechává na to, aby tu tvorbu mohl udržet tak, jak ji vlastně dělá. To předplatné je možné kdykoliv zrušit, takže po měsíci, když se rozhodnete, že vám to nevyhovuje, že se vám to nelíbí nebo něco takového, tak je možné úplně v pohodě prostě tu věc normálně zrušit, peníze přestanou odcházet a podobně. A vy si tam potom můžete naprosto libovolně vlastně projíždět ta videa, můžete si je pouštět, i když třeba jste zaplatili, řekněme, až další měsíc, tak pořád si můžete pouštět i ta videa zpětně, bez jakýchkoliv reklam, bez jakýchkoliv omezení, což je také důležité říct. Například já nemám žádné, někteří si to třeba myslí, ale nemám žádné peníze z toho, že jsou vy Vlastně reklamy před videem, které tam vkládá YouTube, protože YouTube od určité chvíle zpřísnil podmínky, na které já vlastně jaksi nemůžu ani dosáhnout se svými jaksi množstvím sledujících a tak dále. Tudíž opravdu všechno, co tady vidíte, je vlastně děláno zadarmo, což, jak říkám, nevadí mi to, není to žádná stížnost, jenom se snažím vlastně ten problém nějak jako vysvětlit komplexněji. A takže vlastně můžete tam sledovat videa, která v mnohem tedy budou vlastně jako bonusová, budou výjimečná, protože je neuvidíte takhle zadarmo na YouTube. Já dám odkaz na Hero Hero na ten svůj profil dolů do popisku, takže se to tam na to můžete podívat, jak to přibližně vypadá a o víkendu tam také přistane první video. Měsíčně bych tam chtěl přispívat samozřejmě řekněme tři až čtyři videa, kdy samozřejmě někdy bude jich víc, někdy míň, bude hodně záležet na tom, no budu se snažit, aby jich nebylo méně, ale někdy může být i víc, bude hodně záležet na tom právě, jak se mi to všechno podaří skorigovat, ale míň by jich mít nemělo. A samozřejmě po tom, co jsem vám vysvětlil, co vlastně to Hero Hero je, tak si nepochybně někteří z vás pokládají otázku, co z toho budete tedy jako ti předplatitelé mít? Jaká je ta vlastně výhoda toho Hero Hero pro vás? Jak říkám, některá videa budou pouze na Hero Hero a vůbec se nebudou vyskytovat na YouTube, ale to není jediná výhoda. Můžu zmínit například právě ty rozhovory, že na Hero Hero budou ty rozhovory jednak úplně celé, na YouTube vždycky zveřejním jenom část, ale na Hero Hero si je budete moc poslechnout opravdu jako v té kompletní délce a navíc si pro vás jako pro předplatitele přichystám takovou možnost, že vy se dozvíte již předem, kdo je na ten rozhovor domluvený a dám vám možnost mi právě v Hero Hero e, po v zprávách, e, nebo potom mi můžete navstat třeba i soukromně do Instagramu, na Instagram, e, tak budete moct tomu hostovi položit otázku. Podle toho, kolik těch otázek vždycky bude, e, tak buď se zeptám na všechny, pokud by to bylo moc, tak nějaké vyberu a zase příště vezmu třeba ty od vás. Takže tady budete mít tu speciální možnost e, přímo se toho hosta na něco zeptat. To je jedna e, vlastně z těch možností. Potom e, tam budou na Hero Hero ty komplexní dlouhé rozbory, které o kterých jsem tady mluvil a které tedy vlastně můžete znát právě tu babičku nebo Anu Kareninu, takže to bude pouze na Hero Hero. Stejně tak tam uvidíte, má dočtená, měsíční dočteno, co jsem právě přečetl za minulý měsíc, bude také jenom na Hero Hero a Taky nějakou si novinkou bude to, že knižní novinky, takové ty mé knižní přírůstky, knižní typy, budou na YouTube pouze jednou za dva měsíce zveřejněné, zatímco na Hero Hero budou každý měsíc, tudíž nebudete mít tak jako na YouTube šest vlastně videí, ale přímo 12. Potom také jsem pro vás, jako pro předplatitele, vymyslel, že budete mít možnost si jako předplatitelé každé tři měsíce, tudíž každého čtvrt roku, zasoutěžit o nějakou knihu. Může to být kniha nová, i třeba antikvariátní, ale také často to může být kniha s podpisem. Pokud se mi to podaří sehnat na nějaké besedě, třeba řekněme, nebo při právě nějakém rozhovoru, tak si pro vás minimálně jednou za tři měsíce připravím speciální soutěž tím, že předplatitelů bude velmi pravděpodobně méně než sledujících na YouTube nebo na Instagramu, tak šance na vítězství bude mnohem, mnohem vyšší třeba takové ty vánoční typy, jak jsem dával, tak ty budou částečně na YouTube, ale jako celé je zase uvidíte pouze a jenom na Hero Hero. Potom také různé takové ty oblíbené edice nebo oblíbení spisovatele, to všechno. Ono to ještě musím říct postupem času samozřejmě nějakým způsobem vykrystalizuje. Úplně samozřejmě také ještě nejsem rozhodnutý, co všechno bude tam a tam, tudíž se tohle může nějakým způsobem proměňovat, ale jak říkám, tohle, co jste slyšeli, jsou určité výhody Hero Hero, nebo jsou nějaké výhody Hero Hero. A další věc je, že pokud i to video třeba bude, řekněme teda na tom YouTube, bude to třeba nějaké tematické video, tak vy ho uvidíte na Hero Hero o tři dny dře, dříve, protože tam budou vlastně na tom Hero Hero všechna videa, i ta z YouTube a, ty vy, a vy budete mít možnost tady tohle video vidět už o tři dny dříve. Takže, jak říkám, samozřejmě ještě to není úplně nějak závazné, také s tím začínám teprve, tudíž se s tím sám budu trochu seznamovat, takže možná se to bude jako nějakým způsobem proměňovat, to ano, ale e, opravdu jako budu dělat všechno proto, aby to předplatitelství mělo e, výhody nejen pro mě, ale samozřejmě i také pro vás. Takže, takže tak. A prostě se může stát, že na YouTube nakonec opravdu bude třeba jenom jedno video měsíčně, zatímco na Hero Hero jich bude, e, bude víc, ale chci, aby v tom byl nějaký systém, nějaká pravidelnost. Opravdu říkám, dobré si přečíst to, co je napsáno dole. Jak říkám, opravdu e, nikoho nenutím, je to na vašem zvážení a to bych si samozřejmě samozřejmě ani nedovolil. Budu jenom prostě doufat, že to, co dělám, prostě má nějaký smysl, a opravdu se snažím, co nejvíc to jde, aby to prostě nějaký smysl a kvalitu mělo a já doufám, že mě aspoň tedy uh, v tomto pochopíte tenhle krok, proč uh, k němu musím prostě přistoupit, protože jak říkám, tak uh, ten měsíční příspěvek, který pravděpodobně bude uh, 5 euro, mi prostě uh, umožňuje tomu opravdu jako věnovat uh, ten čas, uh, kdy je to prostě uh, naprosto upřímně uh, vaše podpora toho tvůrce a já si toho případně, pokud uh, si zakoupíte tento Měsíční předplatné, tak si toho moc vážím a budu se snažit vám to prostě vracet co nejvíc. Jak říkám, extrémně mě to baví, chtěl bych v tom moc pokračovat, ale jak už jsem říkal, možná jste si to všimli na jaře, vlastně je to v určité chvíli nebo v určitém módu velmi těžko udržitelné a proto jsem musel nějakým způsobem přemýšlet, jak dál. Já vám moc děkuji, že jste se na tohle video podívali. Budu moc rád, pokud tedy se na to Hero Hero podíváte. Odkaz tady, jak říkám, bude dole v popisku. Kdybyste měli případně nějaké otázky, tak mi můžete napsat buď tady dolů do komentářů nebo třeba na Instagram, já vám moc rád odpovím na to. Teď už jenom dodám, že tohle je pro dnešní video všechno. Můžete mě sledovat tedy na Instagramu, na databázi knih, na Goodreads a také na československé filmové databázi knih. Připojím to dolů k tomu odkazu na HeroHero, Hero, vlastně do toho popisku. A teď už jenom dodám, že tady se můžete podívat na mé předchozí video, což je právě pět krátkých románů. A které vás dostanou. Tady se můžete podívat na mé knižní typy, knižní přírůstky, které také potom budou na Hero Hero, ale zatím samozřejmě tady ty, co jsem už nahrány tady, tak tady zůstávají. Tady se můžete podívat na mou poslední filmovou recenzi a to je na film Citlivý člověk, který jsem, ten film jsem měl v předpremiéře na letní filmové škole a tady mi může dát odběr, to mě potěší a také podpoří. A já vám děkuju. A zase u dalšího videa někdy příště. A na Hero Hero už v neděli. Tak se mějte a ahoj.